Začátkem prosince se v ukrajinské Oděse stal nejsilnějším mužem planety. V silovém trojboji nazvedal celkem 1160 kg, což před ním ještě nikdo nedokázal. Powerlifter a také řidič Petr Petráš. Dobrý den. Dobrý den. Abychom věděli, o čem mluvíme, tak takhle to vypadá, když člověk ve dřepu, benchpressu a mrtvém tahu složí dohromady 1160 kg. Když to ještě jednou shrnu, 470 kg v dřepu, 290 kg bench press a 400 kg v mrtvém tahu. Což jsou teda úplně jako šílená čísla, to teda musím říct. Kterého z těch výkonů si nejvíc ceníte? Toho dřepu. Protože je to vlastně pro mě osobně je to nejtěžší disciplína. A proč? Proto je jako první, protože na něj spotřebujete nejvíc energie ze všeho. Protože tam zapojujete i celé tělo. Celé tělo, proto je to i takto rozdělené, že vlastně bench jako to už jak kdyby ležíte, to je takový odpočinkový cvik a mrtvý tah, tam už když to přeženete u toho dřepu, tak už ty záda máte prostě odpálené a už nezvednete tolik na té mrtvoli. Aha. Mimochodem, jak jsem pochopil, co jsem nevěděl, tak má jako provedení těch jednotlivých vlastně momentů a jako pokusů, tak má poměrně přesná pravidla. Jako v jaký moment vy, v momentě, kdy tam hraje hudba, do toho vlastně vás jako hecují vlastně kolegové, váš tým a tak dále, v jaký moment vy poznáte, že jste ten daný jako úkon udělal úplně správně technicky? Takže třeba u toho dřepu musíte mít správnou hloubku. Hmm. Tam jsou tři rozhodčí, kteří to kontrolují a tak tím, že trénujete, mám to prostě natrénované. Takže vlastně víte, jako v který moment už to je ono? Vím, kdy už jsem jak kdyby moc, že už bych to jak kdyby nezvedl, nebo že už jsem jako pod tu hranici, uh-huh. nebo jsem vysoko. Už to mám tak natrénované, ale ještě tam jako, to jste možná jako neslyšeli, ale on tam vedle mě křičel. Jako řekl, že to je ono. Jako nahoru. To právě v tom rambajzu jako nebylo slyšet minimálně pro... Já jsem ho tam teda trošku vnímal, tak ono jako při tom tlaku své hlavě to moc neslyšíte. Který z těch pokusů nejvíc bolel? Druhý pokus nejvíc bolel, protože jsem ho neudělal. Druhý pokus u toho dřepu? Aha. To jsem měl hlášených 460 kilo, ale já jsem si tu činku špatně, nebo dal jsem si moc vysoko. Jako vysoko na závěr? Tam už hraje strašnou roli, prostě 2 cm, že si to dáte dolů, tam už prostě to už je taká váha, že už třeba zvednete o 20 kilo míň. To prostě musíte... Jenom tím, že si to posunete, ano, o 2 cm. To už je jináčí páka a už do toho špatně, už jinak do toho vám třeba moc berou záda, takže takhle to je, no. Mimochodem, vy jste sem do studia přišel a měl jste v rukou berle. No, já jsem si u druhého pokusu natrhl lýtko a ještě jsem si vlastně u toho dřepu jak kdyby trošku natrhl prso, protože tlačíte do té činky tlačíte. Ten prsní sval jste si natrhl také u toho dřepu. Mm-hmm. Toto je stará fotka. To je stará fotka. Vy jste mi to teď před chvíli ukazoval, a vás nechci nutit, abyste mi to ukazoval znova, ale jako vypadá to tak, že vlastně jenom to člověk vidí, tak to je jako bolestivá záležitost. Tak to nebyla to, říkám, není to zas tak hrozné, protože jako kdyby to byla ostrá bolest, tak ten závod jako asi neodjedete tak doplná, jak máte. Ale jelikož to byla taková... ne moc velká bolest, tupá bolest, tak se to dalo jako vydržet, takže
A jenom abych si to srovnal, tak ten dřep je první v řadě z těch tří vlastně jako jednotlivých, jak se tomu říká, pokusy, cviky, to není cvik vlastně. Na každou disciplínu máte tři pokusy. Tak. Takže vy jste si vlastně obě ty zranění přivodil jako u té první disciplíny. Ano. A přesto jste s tím potom dali ještě bench press i mrtvý tah. Musíte být tvrdý. A tohle to teda už vlastně šlo s natrženým prsním svalem. Jo. To znamená, že kdybyste ho neměl natržený, tak byste možná byl třeba v mrtvém tahu i v benchi lepší. Ne, já jsem to měl prostě nastavené takto, tuhle váhu. Jako v hlavě ze vším už jsem s tím byl prostě smířený na tréninkách. Tak to prsto mě nějak nevadilo u té mrtvoly, ale potom už večer už to začínalo nabíhat, už jak ten adrenalin prostě už ustupoval, tak už, jako, už jsem to cítil, i to lýtko. Ale říkám, nebylo to nic tak vážného, že by jsem prostě, že by mě v tom píchlo, že by jsem se musel nějak zastavit.